The Foreseen Arcade. Active. Velká válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym linárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Mhm.
Idem na pozíciu. Som na ceste. Cítim dym. To nie je dobré. Rychle! Mlyny sú zničené. Našťastie to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zraniť. Unáhlejte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Áno. Hľadám kryt. Kryjem sa. Tak ja to vypáčim. Vojna sa skončila. Blíži sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Poďme. Áno, pane. Kryjem sa. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam někdo naživé, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Jasná vec. Někdo tam leží. Rozumiem. Přišli jste zabít i mě? Nie, pani. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Chceli sme nakúpiť zásoby vo vašom mlyne, ale keď sme prišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Vy vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmětněte spolupracovat s Červenou armádou. Červení, kteří zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že jsme tu. Ale nesmíme riskovat vlak. Najdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Pošlite niekoho z ďaleko hľadom na tamten okraj. Prieskumníka. Hneď, kapitán. To je lepšia možnosť, áno. Hej! To červení zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť! Boho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dosť rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou najdeme ďalšie zásoby. Idem na pozíciu. Naši vojaci už dlho nevideli žiadnu akciu. Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi? To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na Babu Jagu, matku všech čarodejnic. Menej rečí, viac strieľania. Vyrážam.
Ako rozkážete, pane. Idem do útoku. Prekliatá robota. My legionári nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod. Tu máš, Baba Yaga. Niečo je zlé. Je tu príliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Počúvam. Vyrážam. Č-
Červení nechali pár dědinčanů nažive. Myslím, že potřebují pomoc. Ano? Jsem připravena. Postarám se o to. Už jdu. Rozumím. Je to jen škrábnutí. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Můžete nám povedat, co se tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladňáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Přišli jsme nakoupit zásoby. Nie se zapliest do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividně tu nechystají nič dobré. Vlak prostě nemůžeme riskovat. Takže musíme jí zjistit, co se tu děje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho muset opravit, aby jsme se dostali dál. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře, přímo tamhle. Som na cestě. Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. Zaujímám pozici. Hledám kryt. Tady se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Kryjem se. Nepřítel. Idem do útoku. Idem na pozíciu. Postarám sa o to. Rozumiem. Som na ceste. Zameriavam. Povídejte! To má bejt vtip? Ano, prekliatá robota. Poslouchám! Jdu do útoku! Co se děje? Přesně tak. Vaše zaměřuju. Našla jsem opravářskou sadu. Ano, pane! Teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. Jsem připravená. Postarám se o to. Dobré. Keď teraz máme tu hnusnou věc za sebou, pozrieme se, aká zlá je situácia. Vaše rozkazy, kryjem se. Oblast je čistá. Jasná věc. Připravený.
Pokud je tady nějaká vyhlídková věž, měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Ano, pane. Nepřítel. To jsou určitě ty nákladňáky, které prevážejí dělostraleckou municiu. Musíme jich zastavit. Neexistuje nič, čo by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Co se děje? Na, nech si to! Granát! Počúvam. Ano? Na, nech si to! Vaše rozkazy? Hádžem granát! Všade pokoj. Zatiaľ. Ten most vyzerá ako dokonalé miesto na prepadnutie. Ďalej by sme mali pokračovať až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhej strane. Nemá niekto ďalekohľad? Pane? Podívám sa. Nepřítel! Vědí, že jsme tady. Přijdou si pro nás. Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Připraven, pane. Tuto půjde. Zaujímám pozíciu. Jasná vec. Tuto pôjde. Rozhodne nie. Nie. Kryjem sa. Tu sú! Braňte sa! Pripravený. Som na ceste. Vaše rozkazy, pane. Áno. Vyrážam. Áno. Som na ceste. Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostralecký útok a postaráme se, aby ty hajzli zaplatili za svoje zločiny. Připraven, pane. Rozkazy? Ano? Vaše rozkazy? Aha, ako to búcha. Prišli sme si pre zásoby na cestu. Vezmeme ich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi veľmi brať nechce. Červení ich určite ukradli tým dedinčanom. Vesničané sú mŕtví. A jestli sa nepohneme, budeme mŕtví i my. To bude stáť za to. To
To je uhlie? Skvelé. Palivo je ta najcennější surovina na našej cestě. Nie je naša najcennější surovina jedlo? Ovšem. V dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. Látky můžeme použít na uniformy a deky. Pojedeme do srdca Sibíry a... Zima se blíží. Pokračujte. Vaše rozkazy, pane, jako by se stalo? Poslouchám. Zaujímám pozíciu. To je lepšia možnosť, áno. Jasná vec. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guľomete dvojde munícia, je to len bremeno. Jednoducho by som privolal delostrelecký útok.
Čo to? Major, ten vlak sa rúti plnou parou priamo proti nám. Do pekla, červený, do nás tu narazit. Legionári, pripravte sa! Generál Morozov. Měl jsem pocit, že se opět setkáme. Jste klamár a zbabelec. Jak to? Zničit vlak plný vojakou na cestě domů, keď naše národy mezi sebou nebojují. Dovolte mi připomenout, že jsem vám dal na výběr, majore. Když složíte zbraně, můžete si Sibiř překročit míru. Je to víc než spravedlivé a ta nabídka pořád platí. Ovšem bez vlaku. A teď? Svejedno se neříte, aby se vzdala. Větě, že to neurobím. Věrný až do horského konce. To respektuji. Bůh žehnej vaši duši, bratře Gazdíku. Žente, kapitána Langera. Musíme sa dostať do Vladivostoku. Zavraždili majora Gazdíka. Toto nemôžeme nechať bez odplaty. Ano. Nepřítel. Stůl. Stoj na měste! Nepřítel! Ano, pane. Vidím nepřítel. Rozumím. Tak čo teraz? Do toho zbabelca necháme len tak utiecť? Major Gazdík by nechtěl, abychom riskovali život jen kvůli pomstě. Měli bychom najít kapitána Langera, podle původních rozkazů. Už nějakou dobu je nasazen v Moskvě a určitě bude vědět o způsobu, jak se odsud dostat. Už jdu! Jsem na cestě. Vidím nepřítele. Luď a ružie k boju! Kde je major Gazdík? Je mrtvý. Může za to ten bastard Morozov. Takže to začalo. Rudí šíří svou jedinou pravdu jménem jednoty. Z toho bude občanská válka. Zničili nám vlak. Většina naší jednotky tam zahynula. Musíme odjet co možná nejdřív. Je tu ještě jeden vlak, kterým můžeme jet. Tady je mapa města. Jestli se dostanete k tomuhle nádražnímu depu, budeme moct obsadit jiný vlak. Dávejte pozor. Rudí nejspíš vědí, že hledáme nový vlak a budou depo urputně bránit. Já tajně svolám svou jednotku a připojíme se k vám v depu. Počkejte tam na nás. Rozkazy rozumím. Vidím nepřítele. Kdo je zde? Nepřítel. Jsem na cestě. Musím se někam schovat. Našli jsme ho. Kapitán Langer měl pravdu. Je tam vlak, který nás odveze do Vladivostoku. Měli bychom sehnat co nejvíc paliva, zatímco budeme čekat na zbytek legionářů, kteří jsou nasazení v Moskvě. Červení asi nebudou mať radosť, že sa jim snažíme prebrať vlak. Tento raz sa ani nebudú obťažovať, aby nám povedali, že máme zložiť zbraně. Áno. Áno? Postarám se o to, pane. Pane? Jdu na pozici. Ne. To nejde. Nepřítel!
pane? Postarám se o to, pane. Připravenější už nebudu. Ano. Postarám se o to, pane. Nepřijde. Samozřejmě. Nepřítel! Jsi gotový. Zaujímám pozici. Jsem připraven. Měním pozici. Čekám na rozkazy. Rozkazy? Je to jen škrábnutí. Ano? Jdu do útoku. Nepřítel! Vaše rozkazy? Postarám se o to, pane. Samozřejmě. Ano, pane. Ano. Vidím nepřítele. Samozřejmě. Už tu. Ano, pane. Rozumím. Dle rozkazu. Přítel spustil poplach.
Poslouchám. Postarám se o to, pane. Vidím nepřítele. Co zde? Vrak! Jdu do krytu. Jakoby se stalo. Moudrá volba. Snad to bude stát za to. Nepřítel! Připraven, pane. Jsem připravena. Budeš žít. Připravenější už nebudu. Nepřítel. Už jdu. Zde. Ano, pane. Chovám se. Vidím nepřítele. Hned tam budu. Ano? Dle rozkazu! Připravený. Připraven, pane. Už jsem viděl horší. Ano, pane. Je to jen škrábnutí. Ano? Útočím. Ano? A ružek boju! Suda! Ano? Za republiku! Zaběgl jsem. Tu přiběhaj pro... Jsem připravena. Ano? Poslouchám, pane. Počúvám. Přesně tak, pane.
Som tu. Pozriem sa. Schovám se. Ano. Povídejte. Čekám. Podíváme se, co je uvnitř. Jasná věc. Ano? Věc. Čekám na rozkazy. Tak se podíváme, co tam je. Ničeho. Хорошо. Pane, jsem na cestě. S naším velícím důstojníkem jsem se poprvé potkal v Moskvě. Bylo to v předvečer revoluce a město bylo plné strachu z občanské války. Rudí vydali ultimátum, které vedlo k násilí. Přišli jsme o majora Gazdíka i spoustu dobrých vojáků. Československá legie byla vnímána jako hrozba, protože jsme byli profesionální armáda bez jasné příslušnosti. Chtěli nás odzbrojit, zadržet. A kdybychom se bránili, měli nás zabít. Jenže nás krvavé záležitosti té cizí země nezajímaly. Chtěli jsme jen bezpečnou cestu z Ruska. Do naší nové republiky. Domů. A v skutku, tohle byly naše rozkazy. Dostat se vlakem do Vladivostoku a nalodit se na plavbu domů. Překvapilo mě, že mi neřekli, abych tohle tažení vedl. Navzdory mým zkušenostem z pole. Místo toho jsem byl pouhým poradcem a pobočníkem našeho velitele. Bylo to neslýchané. Ale tehdy jsem neměl žádný dobrý důvod pochybovat o naší prozatímní vládě. Z Moskvy jsme utekli živí jen o vlásek, ale podařilo se nám zajistit obrněný vlak na naši dlouhou a náročnou cestu. Majore, informovali mě o vašem povýšení. Já jsem kapitán Langer. Můj služební záznam si můžete přečíst později. Přiřadili mě k vaší jednotce, abych vám dělal pobočníka a mohu-li být smělý také poradce. Takže přišly nám rozkazy od prozatímní vlády Československé republiky. Chválí naši hrdinskou oběť na východní frontě, která pomohla zajistit nezávislost naší nové republiky. Rusko se však oficiálně nachází ve stavu občanské války a naši staří váleční nepřátelé zatarasili všechny přímé cesty na západ. Abychom se dostali na západ, musíme jít na východ. Tímto obrněným vlakem. Z Moskvy přes celou Sibiř do Vladivostoku
kde dokončíme naši evakuaci přes moře. Navíc nám nařídili neplést se do konfliktu mezi rudými a bílými. Máme zůstat neutrální a nechat ruský lid, aby si své záležitosti vyřídil sám. O tom, jak máme zůstat neutrální, pokud by na nás zaútočili, nepadlo ani slovo. Na papíře to určitě vypadalo dobře. No nic, čeká nás dlouhá a náročná cesta. Měli bychom okamžitě vyrazit a stavit se v Penze pro další rozkazy.